Stojím u Václavák Štěpánska a před Starbucksem se chodem je černá Škoda Karoq. Když mi kouknu na kamery, jestli tam bude vidět, kdo s tím přijel, protože na místě řidiče sedí frajer, který je neřidič a tvrdí, že s tím přijela přítelkyně. Je na invalidovi a má blokaci do roku 2023, kdy má zákaz řízení. Prosím tě, takže 10, 24, 28 vystoupil z místa řidiče ten pán, co tam u toho auta postává. Jo, mám, tak mi prosím tě pošli na místo rovnou večerku, protože pán tím pádem porušil zákaz řízení a je podezřelý z trestného činu, maření úředního rozhodnutí. Tak, pane, vzhledem k tomu, že existují důkazní prostředky, že jste s vozidlem přijel vy, tím pádem jste porušil zákaz řízení, který máte vysloven, to znamená, že jste se dopustil trestného činu, maření úředního rozhodnutí, proto jste v současnou chvíli omezen na osobní svobodě a vyčkáte s námi na příjezd policie České republiky. Zajistěte si vozidlo a vystupte za námi, jo? Budu potřebovat na místo policie České republiky. Máme tady řidiče s vystaveným zákazem řízení. Rozumím, jo, tak vidíte, jak jistě. Narcis 20, takže policie na místě.